Ahoj Renčo. Čau Pavle. Je super, že můžu promluvit s ředitelkou tohoto turnaje, ale říká se, že ty jsi teď ředitelka, ale předtím se ti na olympiádě jako účastnici velice dařilo. Můžeš nám o tom něco říct? No, tak jo, zúčastnila jsem se vlastně před 12 lety dětské olympiády tady v Brně, takže je to pro mě taková trošku nostalgie, protože před těma 12 lety jsem tady byla jako hráčka. Docela se mě dařilo, měla jsem 2 zlaté medaile, a to v kategorii jednotlivců z mladších žákyň a ve 4 z mladších žákyň. No a teď jako uplynula nějaká doba, tak teď už prostě jsem jako ředitel turnaje, takže je to pro mě taková nostalgie, no. Takže příště to bude možná letní olympiáda v Tokiu. Když se vrátíme ke tvému sportovnímu životu, zůstala jsi tomuto sportu věrná? Ano, určitě. Vlastně pěnec hraju furt. A vlastně čím už jsem starší, tak tím se dávám víc na trénování dětí, ale jakoby furt hraju aktivně. Tak to je velice chvályhodné. No a my jsme měli připraveny nějaké anketní otázky, tak se zeptáme i tebe. Věděla bys, jak vysoko je deska hracího stolu na stolní tenis? No, pěkný, no. Takže kolik máme? Metr něco? A tak se tě ještě zeptáme druhou otázkou. Jaký průměr má míček na stolní tenis teďka s novými pravidly? 40+. Tak to možná budeš lepší než někteří činovníci. A tak ti asi poděkujeme za rozhovor, nebudeme tě vystrápit. Přeji ti hezký den. Ahoj. Taky. Čau.